Mě teď pravidelně volává babička a říká, že se dívala na zprávy, že se bojí, je znepokojená, že těch nemocných pořád přibývá, co budeme dělat. Co tedy dělat, když mi volá babička celá rozrušená, že se o nás bojí? Jo, to je otázka, kterou dostávám často třeba i od našich vojáků. To samozřejmě nemusí být jenom případ babiček. Jo? To mluvíme o komkoliv z nás. Každý může mít tyhle pocity. Důležitý, co je, vyslechnout je. Buďte trpěliví a naslouchejte jim. Naslouchejte tomu, co říkají, z čeho pramení jejich obavy a co konkrétně je zneklidnilo. Pokud to není z hovoru jasné, klidně se ptejte, jo? Co konkrétně ho rozrušilo, čeho se obáváš. Můžete normalizovat jejich emoce, říct, jo, babi, to je normální, že se v takové situaci o nás bojíš. Dejte pozor na to, abyste nezdělovali informace, které nejsou pravdivé. Nelžete jim, nezdělujte vlastní vytvořené domněnky a neslibujte jim, že to všechno bude dobré a že za týden je všechno v pořádku, protože to je slib, který mu nedokážete dostat. Jo? A situaci ani nezlehčujte. Doporučte jim změnit aktivitu. Babi, tak nechci se jít podívat na zahrádku, jo? Navrhnout nějakou změnu. Tak jim dovolte, aby vás mohli kontaktovat znovu, kdyby jim bylo smutno nebo kdyby měli špatné myšlenky. Pokud ale sami nemáte kapacitu na telefonát podobného typu, buďte laskaví, omluvte se, řekněte, že právě teď nemůžete a odkažte na konkrétního jiného člena rodiny, s kterým si mohou promluvit. Nebo můžete toho člověka odkázat na odborníka, například psychologa nebo nějakou krizovou linku.